Takže jak už jste si asi všimli, tak já rád ukazuju knížky, které můžou člověku přinést nějaké obohacení. A jednou z nich je Velký obrazový atlas pravěkého člověka. Ta knížka byla vydána v roce 1977 a já mám tyhle ty knížky docela rád. Pravda je ta, že samozřejmě od té éry, kdy vyšla ta kniha, tak už vlastně výzkumné práce pokročily a možná se některé data a některá pojmenování mění a přesouvají. Každopádně tato knížka má v sobě neuvěřitelné množství fotografií, které vlastně dokumentují nálezy pravěkého člověka. V první části té knihy je to vlastně kosterní pozůstatky toho pravěkého člověka, které se nalezly a kde se nalezly, je tady vždy popis. A je tady také potom samozřejmě, jak už to tak bývá, kresba od Zdeňka Buriana, jak zhruba si představovat toho konkrétního vždy člověka. Ono se to trošku mění, ale každopádně myslím, že na dokreslení vlastně toho života tyhle ty malby poměrně dostačují. Takže my se vlastně posouváme od těch nejstarších lidí až po lidi, kteří jsou nám již poměrně podobní. Tady už vidíme, že lebka druhu Homo erectus. Erectus už je vlastně poměrně podobná naší lebce. Samozřejmě, že Homo sapiens potom je nám nejpodobnější. Takže jsou tady vždy i nějaké ty historické osobnosti, které vlastně objevovaly tu prvotní archeologii někdy na přelomu toho 18., 19. a 19. 20. století. Bývá tady někdy i místo, kde vlastně se nacházelo to naleziště. A tady to je například 128. To je tadyhle dole, tak to je naleziště českého neandrtálce Travertínová kupa v Gánovcích. To je vlastně na Slovensku. No, pak tady máme otisky chodidel, které se taky samozřejmě po pravěkých lidech dochovaly v nějakých těch vlhčích a bažinatějších prostorách. A postupně vlastně od těch kosterních pozůstatků, kterých tady je velké množství, přecházíme k tomu, co se po lidech dochovalo jako další věc. A to jsou samozřejmě zbraně, nástroje a pohřby. Už to nejsou pouze někde nalezené kostry, ale už to jsou kostry, které ten člověk cíleně pohřbíval a dával jim do hrobu nějaké zbraně, nějaké votivní předměty, které mu měly sloužit potom v tom posmrtném životě. Tadyhle teda teďka se dostáváme do míst, kde samozřejmě vidíme pěstní klíny, vidíme tady nějaká škrabadla, vidíme tady hroty šípů, takže to je další archeologie, která po člověku zůstala. A protože se to jmenuje Velký obrazový atlas pravěkého člověka, tak tyhle ty nástroje samozřejmě s člověkem mají společného jmenovatele a to je rozvoj umění, rozvoj kvality zpracování a rozvoj mozku, který nutil člověka vymýšlet další a další modernější a modernější zbraně. Takže to jsme u zbraní. Postupně se samozřejmě přesouváme, nejenom zbraně člověk vyráběl, ale vyráběl také šperky, vrtal si zuby jeskynních medvědů, vytvářel si nějaké náramky, korálky a další věci. Třetí kapitola se jmenuje Obydlí a sídliště pravěkého člověka. No a tady se zase na základě archeologických nálezů a takových těch rekonstrukcí seznamujeme s životem toho pravěkého člověka a s životem vlastně, který už si se snažil vylepšit tím, že si vymýšlel nějaké ty stavby, které by mu v tom jeho pohodlí nějakým způsobem byly užitečné. Tady například toto byl vlastně stan nebo chýše, která je obložena takto lebkami a mamutími kly. Takže až se postupně samozřejmě dostáváme zase k modernějším stavbám, které už jsou vlastně buď pevnějšího charakteru, že tam ty lidé žili déle, anebo jsou takto velice jednoduché a vlastně dají se velice lehce složit, převést a tam znova postavit. Jsou tady samozřejmě fotografie i dobové, to znamená, že to jsou lidé, kteří žili nebo žijí ještě dnes a používají obdobnou technologii života, jako používali ty lidé pravěcí. Umění pravěkého člověka, tak tady samozřejmě nesmí chybět jeskynní malby,
které jsou velice známé. A je tady vždy i popsáno, jakou technologií vlastně ten člověk tu kresbu vytvářel. Je tady, když je to nějaká taková nezřetelná kresba, tak se snaží vědci samozřejmě rozpoznat, o co se v tom daném okamžiku tomu pravěkému umělci jednalo a co se snažil vytvořit. No a nejenom kresby a malby, ale také samozřejmě venuše, které jsou velice známé a které jsou, když se najdou, tak samozřejmě vyvolají veliký rozruch u vědců. Jsou tady samozřejmě také nějaké hrytiny na kostech, které se dochovaly, a jsou tady také sošky, například tadyhle soška nosorožce, tadyhle to je například realistický řezaný obličej z mamutoviny, který se nalezl v Dolních Věstonicích. A k němu je velice zajímavé, že ten obličej je trošku nesymetrický a dokonce v nevelké vzdálenosti od této figurky nebo sošky se našla také dřevěná maska, která má stejně tak nesymetrický ten obličej, což je velice zajímavé, takže to zřejmě patřilo jednomu člověku. Tadyhle samozřejmě nejznámější, nejstarší keramická socha světa, naše Věstonická Venuše. No a tady další Venuše, které se dochovaly a které se našly. Tady už potom máme vlastně šperky, jak už jsem říkal, tady to je samozřejmě mužská soška, která se nalezla u Brna. Je to dřevěná soška, která byla spojena nějakými provázky nebo nějakými šlachami v takovou, jako by se dalo říct, loutku. No, tady máme šperky a stále vlastně to umění se zdokonalovalo a od těch nejprostších přecházelo až ty složitější. Tady už vidíme nějaké korále, tady už vidíme například lžíci z mamutoviny, která je zdobena ornamenty, takže už i ty předměty denní potřeby si lidé zdobili, aby v podstatě je měli hezký. Takže tadyhle ta kniha na konci, tadyhle jak je vidět, tak je slovníček odborných výrazů, s kterými se člověk může setkat, to znamená pojmenování těch jednotlivých kultur, pojmenování jednotlivých těch druhů člověka, který se postupně v té historii lidstva vyskytovali. A myslím, že když nic jiného, tak tahle ta kniha je obrovskou encyklopedií právě archeologických nálezů, ať už teda kosterních pozůstatků nebo toho umění člověka. A není potřeba vlastně hledat někde jinde, protože myslím si, že to je poměrně na ten rok 77 vyčerpávající encyklopedie, která asi v té době zahrnovala téměř všechny ty nejvýznačnější světové objevy, které právě v tomto oboru byly uskutečněny. Takže já jsem se k ní dostal čistě náhodou tady k té knížce a je to velice zajímavé si to prohlídnout a prostudovat a zjistit, co vlastně ten člověk kdy, v které té své éře už byl schopen vytvořit.